Jo, oni si prostě domluvili, hele, jak nás teď lidi rozpoznají? Už nenosíme ani jeden brýle, vypadáme fakt neskutečně podobně. Jak nás lidi rozpoznají? Tak Freeze prostě jak v anime, ty vole, se přihlásil jako hrdina. Nani! Tomáši! Já jdu do toho! Já se hlásím jako dobrovolník! Já mít modrá koule, zatímco ty mít koule normální. Já volit celý bat, takhle nás lidi rozeznát. A Tomáš. Ne, Alešku, já se hlásit. Já nemůžu podobit ti taková oběť. On. A to Já jdu do toho. Posílit to má vůle. A takhle se dohodli. Od Aleše je to nesmírně, nesmírně šlachet.